Legyen gott. Za vlčkou vlčka z oblohy padá, chvilinku počká a potom ta je. Na staré sesli sedí pan Lada, obrázky kreslí zimní kraje, ladovská zima za okny je a srdce jí má bílá nostalgie. Ladovská zima, děti a sáně a já jdu s nima do chrámu páně. Bim bam, bim bam, bim bam, bim bam, bim bam, bim. Mokré bílé svinstvo padá mi za límec. Už čtvrtý měsíc v jedním kuse furt prosinec. Večer to odhážu, namážu záda, ráno se zbudím a zas kurva padá. Děcka mají zmrzlé kosti, saňkuju už jenom spojnosti. Mrzne jak svině, 30 pod nulu, auto ani neškytne, hrudky se dělají v mogulu. Kolony aut, krok, půl krok, hostilní čas, to je každý rok, tu překvapení velice, když za ty palici. Pendolino stojí kdesi u polomy, na mrtvému a policajti? Ti to jistí z dálky, zalezli do arálky. Ladovská zima, zalezli do arálky.
Praze kalamita jak na Sibiři. 3 cm sněhu. A u muzea 4. Dobrý. Jak dálce vidím zasnížený hřib, říkám si, pravče Čechu, ty jsi byl strašný cip. Kdyby si popošel ještě o pár kilometrů dále, tak jsem se teďka mohl kdesi v teple v plavkách valet. Místo toho, abych se člověk bál zajít do Teska na nakupy, jak jsou tam na těch rovných střechách sněhu kupy. Do toho všeho, jak mám zmrzlý nos a líca, tak ještě z rádia provokátor Nohavica. Vlado zkázy má za okny a srdce jí má bílá nostalgie. Vlado zkázy má děti a sáně a já jdu s nima do chrámu páně. Bim bam, bim bam, bim bam, bim bam, bim bam, bim bam. Guten Morgen. Guten Morgen. Pivo is good. Pivo je good. Zima je taky good. Akorát, že tu Bílenku tam nepozvali, to mě postavě nasrali, pivo hada. To cípí. Na kukundu. Dej to dál. Tak. Datě. Bažanty. Zima je povadu. Oh. Uch ty. Oj, ty. Joj ty, joj ty. Co nám tu hoří? Čekáme na side misi. Side misi, opakuju, čekáme. Ale tady nám hoří soudruh. Karel, ne, to není Karel, to není. Karel už umřel. To je Josef. Vissarionovič. Satalin. Generalissimusos. O, to nechám takhle celý den, ne? Takhle. Celý den bude hořet oheň. Ne. Takhle, takhle. Jak je třeba ten vodopád, jak to celý den, jako tam hraje ta hudba. O. Och ty. Taková momentka. Uklidňující hudba na spaní. U ohňa. No. Aha. Jak to vypadá? Jo, funguje. Převlíkat? Datě. Datě. A do prdele restart. Kdo to zapomněl? Kdo to nezváčnu? Ještě máme 9 minut. 11, 12. Tak, ok. Tady.
tady tudy zapete. Tam přiložit tě to. Au, do prdele. Přiložit to, au. To nehoří. To nehoří. Počkej. To tu nepatří. To je blbost. Kde to je? Kde to? A do prdele. Ne. No sakra. Zvlhlý prach. To trochu zvlhlo, jo. To bylo bylo. Jde se to ohřát musí. A sakra. Nějaká provokace tady. Gramů. Jak to že? A jo, jeden. Už? Tak. Kde to bylo? Včera jsme to tu měli. Oj. Je to tam. Čepicu? Ne. Bude vidět. Až? Jo. To je lepší. To je tady vole. Takhle. Co včera? Dobro. Plus. Plus. Tak. Kde to je? Zrbrást? Počkej. To málo. Paťoch? Tady. Jenom? Moment. Tak. Mohlo... Něco na pití. Rum. Rum. To je co? Rukavice? Máme. To menší. Menší? O. O do prdele.
Stačí. No konečně, sajdbí se. Tak. Proč to sklíčko zase nedodělal? Bacha, ohříve. Pistoli nemám, ty vole. Co to je, bordel? Jenom jeden? Tak. Máme. Kdo je to? Asi jo. Bažanty. Žaba. No, jste tu všichni i pes. Jo, i pes, máme psa. Kde to je? Tady je to městě? Rofusbotn? Jdem. Je ten pes? To je pěšky? A moment, myslím sem. My tu máme psa a nevím, co s tím mám dělat. Počkej, vykrále. Pes bude řídit, ne? Pes? Nejde. Teď? Pes nejde, vole. Řidič, vole. Mě pes nejde. Pes nechce nastoupit. Co mám dělat? Bude pěšky. Pes půjde na zvědy. Tady, vole. Čo tam? Jo. Jo. Hej, ty krávo. Teď.
Kudy? Kudy? Aha, to je blízko. Nás uvidí. Aha. Na hovno. Tady stačí. Budeme pěšky seru, vole. Moment. Kde jsou? Ne. Aha. Tak. Taky povel? No, kdo vole. Jsem si tam nedal řeč německou, českou. Já nemám je dovybavené. Teď mi zmrzdal. To je kdo? Kdo ty jsi? Kdy ty seš? Musí vysílačku. To je naše vysílačka. Co je zase? Co to má v ruce? Veď. Co to máš za pistoli? Má hlas? Nemá, jak to? Ty že nemáš hlas, vole. No. Bezhlasní? Tiší? Tak. Tak. Kajovaj, co tam je tak? To je zase zima. Pětku? To je který? Aha. I co? Tady máš... Ich habe fast keine Munition mehr! Drž hubu, drž... Hej! I mačo. Haha.
Mačel. To byla pětka. Pětka. No teď je A. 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 Tež nemá. Ich habe fast keine Munition mehr! Hm. Ich brauche Munition! Kann mir jemand Munition bringen? Ja. Mal immer doch. Mal auch noch. Že nemají hlas do vojci. Další nebo SVTčko. To je. To ruské nebe, nebo co to? Spička? Je to za jouza? Co máš za pušku? Hej! Ich hab nur noch wenig Munition! Máš od tlacha, vole. Máš málo, můžu lepší to. Devítka. Taky nemá hlas, co to je? Do remi, vole, bude zpívat. Kde je ten kokon? Je tam co? To mu stačí. Hej! Ich hab nur noch wenig Munition! Ale hovno. Doktor, vole. Může být rád, že jsem mu dal rukavice. Tady, doktor, to hor, vole. Něco našeho? Hej, ich hab nur noch wenig Munition! Jo. Munice je dost, troubo. České sklady.
to. Jdeme na to. Uj. Tak, jdeme. Pojďte, ovada, ovada. Jedna grupa půjde. Tady? Zbytek půjde se mnou. Dáme si čaj s citrónem. A pivo s citrónem. Kam to vede? Tam samo. Se tam dostaneme? Půjdeme tady. Ne, my půjdeme tady. My půjdeme tudma. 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 Tady, tudy. Druhá grupa půjde tudy. Kompaní. Jo, ještě takový ten, pět, to je moje grupa. Je jich pět? Kde je ten pes? Jo, kde je ten pes? Kdo to je, kdo to je? Jasná, Krebs. Jo, pojďte. Do dupy. Jo. Venku sněží, ty krása. Kalabitá jak cip. Tudy, tudy. Lepší kopec, tudy. Cesta a tudy.
Tady tudy, tady tudy. Mám nabito? Mám nablito? Co je cíl zadání? Banku? Vykrást banku? Jo, to máme problém. To nebude problém. Jak co dělají vedle? Už jsou tam? Už jsou tady. Tady zmrzneš, kávo. Ty mají rukavice, jo. Oni mi zmrznou, hovada. O. Tak, maskování, mask. Co máš na hlavě? Baranice není? Kde to máš? Je. Kde to bylo? Kde to... No. Skvěle, skvěle. Jdeme na... Pojďte, troubové. Troubové. Ty plazíš, vole. Co to je? Čtyřka. Co jak psi? Poslouchají na slovo. Něco zimního? Něco zimního? Ušanka, vole, sovětská. Ne, nás zastřelí naši, vlastní. Máme něco českého? Česko-německého? Máme. Máme. Máme čepicu. Kaž? Jo, bomba, krutý hovado, kruté hovado. Krebs tež nemá. Bomba, bomba. Tady ten? Že to je tady. Ne? Jo.
Tak. Tady dolů. Kde ten pes? Co tady dělat? Máš pacíru? Já ti něco naložím do záda. Ne. To má? Jsou tam nevleze. Ne. No, skoro. Ne, tady nahoru. Dobrý. To poneseš. Poneseš. Bombazy. Prch. Jeden. Rána. Blbost. Jak mluví pes? Německý. Ovčák německý. Sakra. Víč. Měl jít vrchem. Chyba. Lítám. Lítaj mušky, venku sněží. Můžu posrat. No proto, poslouchají ta slova? Jo. Tě vypiplám, jak děcka. Jak psi. Ještě prdví děti. Kde je cíl? Tady. Thank you.
Tam hučí, ty vole. Aha. To je polojasno? Aha, aha. Jdej dolů. Je to na hovno. Hovno terén. Je. Ale není. Nechám tady zatím. Tam šli, odtaž sem. Oni šli za tím psem. Co chuji? To jsou kokoti, to nejsou děvci, to jsou blbci. Je ten pes. Něco tady jede, to prdele. Vrchem. Dančík, kaži. On je viděl asi. Musíme chytit výšku. Ačka, vole. Tak. Kde je ten čokl? To fláká, ten pes. Ne, než.
Blbost, blbost. Tak. Vykrdavý dát. Do prdele, vyčist. Hej, přepni to. Ne, mi nejde přepnout práň. Co to je? Je to kozí? Už to jde? Ježíš. Jaký bordel, ty vole. Tibě? To je malá zbraň. Bože. To to přepnul nějak blbě, nebo co to je? Víc jsem to měl. Z toho noho. Tak to jsem z toho kokot. Co jsi tam? Ježíš, co jsem tam? Co to je? Co jsem tam dal? No už to funguje, ty vole. Máte hlídky. Tady je cíl. Tam je hlídka. Hlídka, hlídka, hlídka. Uj. Jo.
Tady jede nějaké hovado. Bych mohl dát mínu. Kde to bylo? Mám nabít to? Jo, asi jo. Kde ten pes? Tady, ty vole, proč je tady? Já pošlu sem. Co tu máme? Ne, Větku? Až na hovno, matoch. Nosič. Leze? Les. To máš za gatě, co to máš? Ačkej, staneš lepší. Jo. Fínské gatě. Jo, ty fíne. Tam sněží jak hovado, venku. Jo. To chce pivo. Les. Nesí ten tančík tam. Pojď. Už je u mě. Les. Pojď ty troubo.
No, výborně. Ještě za to... Kam... Ej, ty tu ne, vypaď. A mi tu leze, to je vlač. Taky zapal to. Zůstaň tu. Ty chuj. Vypadá. Zjistit, kde jezdí ten tank. Tady jezdí po cestě. Zamínujeme cestu. Kde je hlídka? A tady jsou. Tady bacha, tady bacha. Ivan. Ivani. My jsme fricové, oni jsou kurva Ivani. Ivan, pičo. No, no, no. Čekat. Jdou dozadu. Další tank. Matilda, tečko. Tady. Čekat. Mínu dáme tady. Že? Tančík se tam zastavil. A jede, jede, bacha. Jede. Jak tě sněží. Ajajaj. O. Matilda jezdí tam nalevo. Aha. Co dělá pes? A máme psa.
Tady je. No malé. Necháme to položit psa, jestli to funguje. Počkej pse. Uj blbče. Tam jdeš. Může položit pes minu? Může. Bomba. Dávej sem. Pes pokládá miny, bomba. Rychle. Jaj vole, kde jezdí ten tank? Tam nevidím. Tady nahoře. Kde je? Kde ono? Moment. Je tam? Na hovno. Tady musí jít třeba. Žije ten pes ještě? Já nechci jít. To neplatí. To je... Co to je? Stavkuje. Stavkující pes. Počkej, je to těžké? Dal tam tu minu? Nedal, vole. Ne, pes nechce jít dopředu. Ty pse? To je na dlouho. Aha. Menší batoh? Menší udejte. Je tam? Není, vole. Nejde, vole. Já tě přeložím. Tak psa máme na hovno. Pes je na chuja. Nejde. Nejde. Počkej. Asi blbě, ne? Teď? Nejde, vole. Stavkující pes. A tady? Pojď sem, pejsku. Nejde. Tam stojí. Nemůže. Bože. Mm-hmm.
Stávkující pes. Pozor, jede, jede. Jajajaj. Co se stalo? Aha, nic. Co to bylo? Pes je tam furt. Pojď sem. Nejde. Taky nejde. Kde je cíl? Tam někde. Co tam dostane? Tady, tady? Krásně sněží. Oj, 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 oj. Je to na hovno. Ten pes. Taky nic. Zamrzl pes. Ty co je? Tak to jsem kůj. Tam je cíl. Co dělá druhá grupa? Nastavuje. Sedm, osm, devět, deset. Set. Člen posla? Moment, kdo to je? Jo.
tmavá. Aha. Tak pojď, pojď. No jo. Tady je cíl ten barák. Aha. Tak pošlu psa. Je tam? Nejde. Časová hlídka. Aha. Chodí na čas. Aha. O. Tady jsou další. Tady, tady, tady. Tančík jde, pozor. Má tam mínu. Dvojka. Co je s tou dvojkou? Nic. Tady je někde. Nic. Nejde. Sakra. Můžu dostat. Ne. Mm-hmm.
vleze nějak blbě. Tady spodem, radši spodem. Byl tady? Hele. Tam jsou tři. Čtyři. A tam bych chtěl mínu dát. Nikdo nedoběhne. A šlo by to, ta ryba. Čo? Pětka, vole. Sněží a sněží. Oj. Ani ten pes tam nedoběhne. Kudy leze? Na hovno. Tady, aby dolezl. Kde to je? Tady ten plot. Tady. Šestka. Ten nevidět, ten na hovno. Neprojde. Obětujeme šestku. Pětka. Always. Les. Mám las. Mám las.
Let's go. Zatím čisto. A... No. Ajajaj. Aha. Les? To tam jede něco. Do prdele. Na sakra.
Dělej, mravenec, mravenec. Dnes tam. Tady je může dát. Tady, pojď. Dělej, to je čas. Kde je ten druhej? Čiž je? Tam je Matilda někde. To je na hovno. Šestka. Tady vole. Les. Kam leze? Aha. Tam ne? Tak jo, tak tady ho pošlu. Vole. Byla hlídka, vole. Hej. Nevím, že tam jsou.
No, že po smrti do prdele, prvě chcípnul. To je hovno. Kdo to chcípl? Jo, chcípnul. Ty vole. Už nás viděli, vole, kurvy. Vypadá? Pětka může střílet, jak chce. Jej. Ty vole. Jak to vypadá? Jede? To nevidím.
Ty to má dveře, ty vole. A? Lepší. Zavří. Obnoví děti. Půjdu dál, nebe? Nejsou tu náhodou Rusy někde? Ty vole. No postřílet všechny. To nedám, ty vole. Čarostřelec, ty vole. To je střelec, vole. No konečně, vole. Yeah.
Ty vole, co to je? Tanzplac? Aha, to je jaká hospoda, nebo... Jde vlez? Nedá. Dá? Jo, jsem tu prolez. Dobrý. Jejejejej. Da wird es hier, ha? Aha. Ich geh. Další hlídka. Kde jsem? To je rád. Další. Další. Ugh.
Desu. Teď tam můžu jít. Jedka sem. Napravo, napravo. Kde je toho vado? Tady někde. Tady je. Tam není, sakra.
Dělej, vole. Ja, das sieht gar... Kolik nás je? 3, 4 je? 5, 6 je taky... 70 živí? No ještě... Pes... Jsem pse. 3, 4. 7, 10, 3, 4. A? Dobrý. Kdy mám patron? No hodně, vole. Mám bajonet, vole. A? Na pušku. Dobře. No, no. Leze? Ty vole, dobře. Drží. Ajajaj. Ui.
No. Kam na, ty vole. Jo, jdou pryč. Opačně, klika je tady. Aha, je blbost. Co to tu je? Leží. Ano. Kolik to žene furt celý den? Včera až pozítří. Ну,
Mhm. Doch, ja. Eieieiei. Gut, ale jetzt. Čekat, oběd. Co to bylo? Zajímavé. Jeden druhý. Aha. Má patrony? Má.
A, pokračujem. Tak, kde jsou? A kde jsem přišel? Aj. Tady. A White? Rychle, rychle. Okay. Tady není ten barák.
Dělej, další. Kde je? Принесет больше всех фашистских жетонов, тому с меня спирт. Thank you.
Kdo jsi? Ajajaj. A je to... prdeli. 1, 0, 2, ready. Лесу. Жду! Прикрой меня! Fuck, I'm hurt! Так. Vole. A ty. Kde je ten barák? Tady vlevo. Tam ten malý. Aha. Ne. Zase. Za co? Ready. Blbec. Ty jsou svradí. Thank you.
Я больше не могу! Не можешь, але можешь. Bouchne to, bouchne to. To byl ten barák, ne? Byl to, ne? Banka. Move up. Three, move up. Asi málo, ne? Jsme to zajebali, nebo co to je? Protivník! Soldát! Move up. Sajda nefunguje. Anka, vole. Ten. Move up. Move up. Co to? To je? Move up. Tak který to je barák?
Tady je bordel. Kde jsou ty tanky? Nebyly tu tanky náhodou? Prdeli. No. Hele, Rus, Rus. O. Kapitán, vole. Kde to byl barák, ty vole? Kapitán, kapitán. Dítě, kapitáne. Nic? Co to je? Srát. Dneska se do toho svý sereb. To nejde. To nejde. Na hovno. Jdem na to. Konec, vole, seru to. Dejde to. Prdeli.